nemám pindoura. On po mně flashne, co? Haló? Haló? Já flash nemám, protože já umoč. To je moje bluby! OK, nechte ho zdechnout. Ne. O můj bože. OK, jak zachrání situaci? Ne! Ty ku... OK, jak zachrání situaci? Ne, je můj! Tohle je jenom mezi mnou a veveršákem. Pojď sem, buzno! Pojď sem! Ne, to je jen mezi mnou a veverčákem! Pojď sem! Ne! On se nasere za chvíli. Oh, on mi ho vyžrál! Jsem řekl, že to je jen mezi mnou a... Vever... Ne, koňa ne! Já jsem v tom nevině. Šmare fucking vision ward. Ne, prostě... Ne, koňa ne! Yo, spike flag, bridge! Bridge. Nemůžou zabít vůbec. Ty vole. Je strašný cancer ten můj build, ty vole. Tak strašný cancer ten můj. Pomoc! Hej. Lidi, pojďme. Oh. Ne, kurňa. Ne. What the fuck? Já to nemusím failnout. Do prdele, mě to vždycky dokáže úplně vynervit, to je jí podělaný prokletí. No tak nevadí, teď to zdechne. Okay, proč ne? Umři! Nice! Ne, proč je to Ečko? Aha, já ještě neměl pasivku. Okej, počkat. Pojď. Dokonce jsem ti ho... Wow. Nevadí. What? Mě ten jeden turret hit zabil? Herdio, ty pičo, ten jeden turret hit dává čočky. Hej, kámo. Herdio! Máš ho? Zadost to, Herdio? Oh shit. Oh můj bože. Kamo, to zabijem. Pojď. Ty bude zase shutdown, hej, pokaždé, když ho zabiju. Get baited, son. Můžem hlasovat, jo. Já jsem nejlepší, já. Wow, Maxi! Mami! Ty jo, Herdě, ale vy nevím, jestli ti pomůžu. Ne. Ečko? To bylo Ečko. Nebylo to Ečko. To bylo Ečko, kámo, to jsem viděl. Oh.